poprosil panelisty, jestli jim nevadí, že to natáčíme, pokud to někomu vadí, a zveřejníme to ještě k tomu teda. Nestříháme to, jenom to teda přestříháváme tak, aby lidi nemuseli pátrat úplně pro těch 3 hodinách toho záznamu. A zrovna tak ještě ty dáváme na web normálně ty prezentace, pokud řeknete, že jo, pokud si máte nějaký problém, máte tam třeba nějaký copyrightový problém, nemusíme to tam dát. Jo? Takže řekněte nebo mě pošlete, prosím, novou verzi. A ještě mám takovou prosbu, jednak tady máme členistů, ty bych poprosil, pokud tak neučinili, aby zaplatili také příspěvky. A nečleniču, stůž, kdyby se náhodou našlo a něco jako chtěli přispět dobrovolně, jak si tady na tu pořádání ty besedy, když jsme tady zadarmo a tak, tak tamhle je taková plechovka, je tam také ostužený dáček a je tam plechovka, v které můžete nějaký odnos opustit, když ho tam nenecháte, také se nic neděje. Třeba ještě přežijeme nějaký ten rok. Takže já tady začnu nějakým způsobem.